citovat zahlaví projektu. Prvky, které charakterizují účast na realizaci nového kulturního centra, jsou tyto. Společné prvky v návaznosti na stávající budovu nynější kulturní centrum jsou svislé příčky v průčelí a trojhaná střešní okna. To jsou návrhy, které budou klíčové pro pochopení současnosti. Materiály pro použití v projektu. Průhlednost skla, soudržnost kamene, teplo dřeva. Architektonický návrh. Budova je jasně rozpoznatelná v městském zástavbě. Jemný ovalný tvar, lákající vstoupit. Roh bloku domu je nečekaně ostrý od výrazného téměř monumentálního vchodu. Vstup do centra. Oválný sál, hala. Vstup do centra bude vstupní oválnou halou, tvořenou ze skla. Vysokou jako budova sama. Průhlednou. Skrz kterou můžeme zhlédnout točivé schodiště, začínající v prvním patře a které je rovněž prosklené. Průhlednost a denní světlo, dynamičnost křivek, komunikujících spolu v tomto senzačním prostoru úžasu a zapojení. Jsme nadváděni do středu přízemí, odkud se centrální hala týčí do výše téměř 18 metrů od komunikace. Prosvětlená denním světlem ze střešního vikýře dřevěného stropu. Kolem haly jsou uspořádány ostatní prostory, zasklené zavedio, uzavřené po obvodu, stávající se místem rozhledu na ostatní podlaží. Díky průhlednosti vidíme dvě svislé květinové stěny, které se dekorativně týčí až do posledního patra, přitahující obdiv návštěvníků. Přízemí. V přízemí zhruba o rozloze 1300 metrů čtverečních nalezeme kavárnu s restaurací s výhledem na centrální patio a vstup do dočasně výstavní síně muzea. Tato síň je spojena s ostatními poschodími muzea, schodištěm a interním výtahem sloužící pouze pro zaměstnance a představuje též mobilní rozdělení prostoru k usnadnění funkčního dělení dle typu výstavy. Odtud se dostaneme do suterénu, kde je sklad muzejního materiálu. Naproti muzeu se nachází dvě obchodní jednotky, knihkupectví a record shop. Zakončením pro vertikální distribuci v horních patrech jsou široké schody s jedinou rampou a výtahem. První poschodí. V celém prvním patře je muzeum o rozloze zhruba 1100 metrů čtverečných. Zde se nachází stálá výstavní síň. U vchodu je umístěna plastická mapa města a jesličky a za nimi za plátnem výstavní vitríny budou umístěny plechové nádoby a odpadky na sálová patritura. Protislužbou je vchod do školy a stranou od něj je vozová cesta s přístupem k nákladnímu výtahu. Obslužný pult je spojením s druhým sálem, ve kterém nalezneme čtecí zónu knihovny, která je majetkem muzea. Spojení s nynějším kulturním centrem se nachází stranou k nádražní ulici, zastínujíc venkovní světlo a dovolí nám kolemdojícím zhlédnout obrysy muzea. Kromě toho, z tohoto poschodí je přístup k prosklenému točivému schodišti, které nás dovede do druhého a třetího patra budovy. Obě dvě poschodí, obojí o rozměru 1200 metrů čtverečních, jsou zcela zasvědčeny knihovně. Druhé poschodí. Příchodem do druhého patra stočivého schodiště se dostaneme do konzultační místnosti a čitárny, do prostor určených médiím a internet pointu. Všechna tato skleněná okna jsou opatřena Bryce Lane, sloužící ke stínění a filtraci slunečního záření, aby garantovalo pohodlí a správný druh osvětlení návštěvníkům knihovny. V tomto poschodí nalezneme kompaktní sklad novin a časopisů. Návštěvníkům zde slouží výtah a vnitřní schodiště pouze pro využití knihovny. Třetí poschodí. Ve třetím poschodí nalezneme sbírky novin a časopisů. Je tu široké posezení a police sloužící ke čtení časopisů. Malá studovna a velké stoly ke čtení a konzultaci, které jsou umístěny pod okny, odkud je vidět nádražní ulici. Oddělení obslužním pultem jsme v prostorách věnovaným těm nejmenším, vybaveným vhodným nábytkem různým věkovým kategoriím a osvětleno denním světlem z vikýře. V tomto podlaží se nachází kanceláře administrativy centra.
Čtvrté poschodí. Schodištěm se dostaneme do čtvrtého podlaží, kde se nachází polyfunkční, takzvané víceúčelové sály. První sál má kapacitu až 150 lidí a je vybaven jevištěm a skladem. Druhý sál má kapacitu až 60 lidí a i tento má svůj vlastní sklad a oba sály mají strop vykládaný dřevem. Oba dva sály se mohou sjednotit v jeden celek díky centrální mobilní stěně se zvukovou izolací, která zajišťuje možnost současného využití obou dvou prostorů nemalým rozměrům. V těchto místech je prostor vyhrazený pro občerstvení vybavený Wi-Fi takzvaným bezdrátovým spojením. Odtud se dostaneme na terasu se zahradou, odkud máme pohled na město a zároveň interiér nového kulturního centra.